Na tomto videu si ukážeme, jak lze provozovat docházkový systém Docházka 3000, aniž bychom museli na počítač instalovat jakýkoliv software. Výhodou této varianty je, že funguje i když nemáme ve firmě například žádný počítač z Windows, anebo prostě nechceme nic instalovat. V této variantě dostaneme nejenom docházkový terminál, ale i malý mini počítač Raspberry Pi, na kterém je docházka nainstalovaná. Takže nám stačí jakékoliv zařízení s internetovým prohlížečem připojené do naší sítě, kam připojíme i mini počítač a terminál a můžeme s docházkou pracovat. Systém tady objednáme na webových stránkách www.docházka.eu. Jsou zde podrobné informace, jak tato varianta docházkového systému funguje a máme možnost vybrat si, jaký terminál chceme a pro kolik zaměstnanců systém potřebujeme. Můžeme si pročíst podrobné informace, jsou zde i návody, instalační příručky, ukázky z programu a tak dále. Takže dáme vybraný systém do košíku. V pokladně vyplníme dodací fakturační údaje a v poznámce zapíšeme IP adresu, jakou chceme nastavit pro terminál a jakou chceme nastavit pro počítač. Systém nám tedy dojde i s nastavenými adresami a nemusíme se o žádnou konfiguraci starat. Jakmile nám zásilka dorazí, budeme kromě zařízení, které je uvnitř, potřebovat ještě síťový hub nebo switch, kam zařízení zapojíme, napájecí zásuvku, kam zapojíme napájecí zdroje a dva datové kabely pro připojení mini počítače Raspi a pro připojení docházkového terminálu právě do síťového hubu switche. Samotné zásilce nalezneme jednak podrobný manuál, kde je popsané, jak se systém instaluje a jaké adresy jsou mu přiděleny. Ty jsme zvolili při objednávce. A potom samotný docházkový terminál podle našeho výběru. Mini počítač Raspi již s kartou, na které je nainstalovaná docházka. A napájecí zdroj mini počítače a napájecí zdroj terminálu. Navíc ještě moždinky a šrouby pro připevnění terminálu na zeď. Celá instalace tady spočívá pouze v tom, připojit docházkový terminál jeho zdrojem do napájecí zásuvky a datovým kabelem do síťového hubu. Stejně tak mini počítač opět napájecím zdrojem do zásuvky a datovým kabelem do síťového hubu. Začneme například počítačem. Připojíme do sítě a do napájení. A nyní ještě terminál. Rovněž připojíme do počítačové sítě a do napájení. Terminál se automaticky zapne. Pokud jsme zvolili konfiguraci s terminálem 702, tak v zásilce místo terminálu 628 nalezneme terminál F702. Samotný docházkový systém tady máme plně zapojený a nyní už zbývá jenom zadat zaměstnance, případně nastavit pracovní dobu. S docházkovým systémem můžeme kromě počítače pracovat také z tabletu nebo klidně i z mobilu. Stačí tedy jakékoliv zařízení, na kterém je internetový prohlížeč. U mobilních zařízení je samozřejmě podmínkou, že naše síť má připojení Wi-Fi. Klasicky se docházka instaluje na počítač s operačním systémem Windows, ale právě tady tento set s mini počítačem Raspi nám přináší tu výhodu, že žádné Windowsy nepotřebujeme. Samozřejmě je možné také z Windows
s docházkou pracovat, ale i pokud máme ve firmě všude třeba jenom Linux nebo jakýkoliv jiný operační systém, je možné docházku plnohodnotně používat. Stačí spustit internetový prohlížeč a zadat do něj adresu, kterou jsme uvedli při koupi. Docházka nám naběhne. Adresa je samozřejmě uvedena i v dodaném instalačním návodu. Je zde i zaregistrovaná firma a podle návodu má přednastavené heslo docházka. Toto heslo doporučujeme i hned změnit a je možné změnit i název firmy klasicky v menu firma, editace údajů, kde zde je název firmy, který můžeme přepsat a zde můžeme změnit naše heslo, zadává se dvakrát. Nyní si ukážeme, jak založíme zaměstnance, vše je teda samozřejmě popsané v návodu, ale jednoduše přes zadání zaměstnanců zadáme jméno, příjmení, můžeme si nadefinovat i oddělení, organizační strukturu, zařazovat zaměstnance do oddělení a tak dále, vše je popsané v dokumentaci. Přidáme zaměstnance, můžeme smazat pokusného uživatele, kterého systém založil sám. A zaměstnanec je zadaný. Nyní ještě zadání zaměstnance do terminálu, klasicky podle návodu přes klávesu menu, zpráva uživatelů, načtení uživatele, načtení otisku, zadáme identifikační číslo zaměstnance, kterému jsme přidělili v docházce a zaměstnanec třikrát přiloží prst. Potvrdíme uložení a buď můžeme klávesou Escape přidělit zaměstnanci další prst, anebo vyskočit, případně načítat další zaměstnance. Nyní si může zaměstnanec čipnout. Načteno, děkuji. Terminál každých 15 minut posílá data ze své paměti po počítačové síti do mini počítače Raspi, v kterém je celá docházka uložena, včetně databáze a webového serveru. Takže jednou za čtvrt hodiny se data automaticky přenáší, přenos vyvolává terminál a posílá i svůj datum a čas, to znamená, že kdyby třeba vypadla elektrika, počítač se vám vypne, po zapnutí počítač bude mít špatný čas, ale terminál do čtvrt hodiny do něj přenese správný čas, takže výpadek ničemu nevadí. V terminálu čas můžete přenastavit, když se třeba mění zimní a letní čas a terminál do čtvrt hodiny čas pošle do počítače a ten se ji upraví podle terminálu. S docházkou se pracovat i například pomocí tabletu, takže si pustíme webový prohlížeč a buď zadáme adresu do adresního řádku, nebo zde ji máme již v oblíbených položkách. Samozřejmě podmínkou je připojení Wi-Fi do naší sítě, to znamená, že některý náš switch nebo hub má Wi-Fi anténu a nyní jsme již v docházkovém systému. Můžeme se přihlásit. Vťukáme heslo. A jsme v docházkovém systému. Můžeme zkontrolovat, že čipnutí, které jsme před chvílí provedli, je již zapsané, například v přehledu průchodu. Ano, vidíme čipnutý datum, čas, jméno, terminál. Můžeme zkontrolovat i přehled přítomnosti, kde vidíme, že pracovník je přítomen. S docházkou lze tedy pracovat z jakéhokoliv zařízení, které má přístup do naší sítě, kam jsme připojili mini počítač a terminál. Není nutné nic instalovat, jen zapneme napájecí zdroje do elektřiny a datové kabely do rozvodu počítačové sítě
a z jakéhokoliv počítače už můžeme s docházkou pracovat, včetně tabletů, mobilů a dalších zařízení, na kterých lze spustit internetový prohlížeč. Samozřejmě připojení k internetu potřeba není, protože docházka běží na počítači, na mini počítači, který je v naší síti, to znamená, že data nikam mimo naši firmu neodchází. Pokud ale potřebujeme zpřístupnit docházku například odkudkoliv, když jsme třeba na dovolené a chtěli bychom kontrolovat, jak zaměstnanci chodí do práce, možné to je, stačí jen přenastavit konfiguraci našich síťových prvků, aby dovolili připojení z internetu a samotná docházka se připojení nebrání, tam není potřeba změnit nic. Pokud potřebujete mini počítač Raspi vypnout od napájení, například z důvodu stěhování, tak nejvhodnější cesta je z jakéhokoliv zařízení přes webový prohlížeč se přihlásit jako administrátor a z hlavního menu přes ikonu tušky najdete dole tlačítko vypnout počítač Raspi, kliknete na ně, prohlížeč se ještě zeptá, zda chcete opravdu vypnout, potvrdíte OK a do minuty je možné Raspi odpojit od napájení. V současné době je tedy ke konfiguraci docházkového systému s počítačem Raspi k dispozici výběr ze dvou terminálů. Terminál F628 na otisky nebo hesla, případně terminál 702, který umí i bezkontaktní identifikační karty. Umí také otevírat dveře, nahrávat 3 nebo 20 absencí. Terminál 628 umí jednu absenci a samozřejmě jako 702 klasické příchody, odchody. Výhodou 628 trošku je větší displej a mluvený hlasový výstup. Načteno, děkuji. Při použití nenačipovaného prstu prosím, zkuste znovu. Terminál oznámí chybu identifikace. Součástí dodávky tedy je mozek celého systému, mini počítač Raspi, na kterém je kompletně celá docházka nainstalovaná a terminál dle výběru. Navíc potřebujeme síťový prvek, do kterého připojíme jak datový kabel od mini počítače, tak datový kabel od terminálu a jakékoliv zařízení, například tablet, ale může to být i klasický počítač z Windows, mobilní telefon, počítač s Linuxem, cokoliv, na čem je internetový prohlížeč a co se dokáže připojit vlastně přes webové stránky do docházky. Instalace je tedy velice jednoduchá, jenom zapojit napájecí zdroje, terminál a počítače, datové kabely, vše je popsáno do dané tištěné příručce. Nic dalšího není třeba instalovat, docházka je i hned funkční. Stačí zadat zaměstnance, případně upravit nastavení pracovní doby a lidé si můžou hned čipovat. Vše je popsáno také na webu www.docházka.eu.